Krásný dobrý večer. Zdravíme vás v předvečer svátku svatého Václava. Jsme rádi, že jste si udělali čas a přišli jste na zářijové vysílání projektu V křesle biznisu. Ve studiu už je připraven Pavel Klein, business mentor a autor projektu V křesle biznisu. A také je připravená napřímo naše milá hostka Veronika Hronková, mentorka pro biznis na sociálních sítích. Já vás oba moc zdravím. Předávám slovo Pavlovi a ještě doplním, než se stáhnu, že je možné psát dotazy buď na Facebooku pod tímto živým vysíláním do komentářů, anebo na mail pavel@vkřeslebiznisu.cz. Takže krásný večer všem a předávám slovo. Ahoj Veroniko, vítám tě a zvu tě na kávu do křesla. A ahoj Pavle, děkuju. Ty piješ čaj nebo kávu? Čaj. Teď momentálně čaj, ale kávu mám ráda. Takže si to, já čaj nemusím, takže zůstaneme každý u svýho. Moc tě vítám takhle na dálku, aspoň takto, protože ty jsi specialista na online a já ten online, obecně ten online vnímám jako věc, která vznikla z nějaký lenosti, pohodlnosti, rozšířila se tak. Dá se říct, že lenost je hybnou silou pokroku? Souhlas? Je to tak, že já jako... si myslím, že určitě ano, že lidi si chcou práci ulehčit, chtějí vlastně, nechcou se nadřít, tak vymyslí něco, co bude fungovat tak, aby se moc nenadřili, a myslím si, že pokrok je to, díky čemu jsme tam, kde jsme, i když ne úplně vždycky to je jako k dobru, ale určitě si myslím, že lidi možná nejsou jako, že ne úplně líní, ale pohodlní. A tu pohodlnost vlastně chtějí docílit. Lze tomu natolik propadnout, že si lidé vytvoří svůj virtuální svět, že vlastně žijí jenom v tom online prostoru. Teď nehovoříme o podnikání, teď jaksi obecně, že vlastně přestávají udržovat ten sociální kontakt s ostatními a žijou v tom světě umělém, protože moje zkušenost je taková, že mnoho lidí je tam umělých. Jsou to umělé bytosti, které se nějakým způsobem prezentují, ale nejsou to oni sami. Takže může to být i jakýsi druh, nebudu říkat postižení, ale závislosti na existenci na sociálních sítích? Hele, nikdy jsem takhle nad tím nepřemýšlela, ale myslím si, že to může být nějaký únik z reality, kdy ten člověk se snaží získávat lajky, jde mu hlavně o ten počet, vůbec mu nejde o kvalitu, vůbec nechápe to, že na té druhé straně jsou lidi, kterým ve své podstatě vlastně nemají k němu žádný vztah. A myslím si, že i sítě jsou jako hodně falešný. Co se týče třeba Instagramu, tak spousta lidí tam ukazuje jenom to pozlátko, jenom to hezký, a neukážou to, co vlastně jako to, co se jim děje špatného, což si myslím, že není úplně dobrý. A já vždycky říkám, že je dobrý ukazovat i to, co se nám nepovedlo, protože když dám příspěvek, že se mi něco nepovedlo, že něco řeším, tak na druhé straně se to může přečíst někdo, kdo je vlastně na tom zrovna momentálně stejně a v tu chvíli už na to není sám. A já ho můžu v tu chvíli mnohem víc podpořit, než když budu pořád jenom ukazovat, jak jsem úspěšná, jak jsem skvělá, jak nemám žádný problémy, protože to stejně není pravda. Každý máme svý problémy, ten biznis nejede nikdy takhle, že jo? Jsou tam propady, jsou tam nějaký třeba nedodržený zakázky, nebo něco se nepovede, něco se rozbije v nejméně očekávanou dobu. Takže ty průsery mají prostě všichni lidi. A já jsem zastáncem toho, že prostě o tom i s těmi lidmi mluvím, že to řeknu těm svým fanouškům, těm svým sledujícím, a vím, že fakt to kolikrát může víc než jenom jako furt to hypování a jakoby bejt, jsme nejlepší, jsme skvělí a bezchybní. To prostě stejně je nereálný. Hele, těžko se mi ti odporuje, když s tebou souhlasím, protože já ne, že pracuju, prostě pro mě je to život, takže já o tom mluvím. Používám takové přirovnání, proč teď se zabrousíme do toho podnikatelského, proč máte vy utrácet miliony za chyby, které jsem udělal, a ty miliony už zaplatil já. Já vám řeknu, jak ty chyby varovat. Že jo? Takže já tam dostupuji na trh. Spoustu lidí to potěší z důvodu škodolibosti, protože lidé jsou škodolibí. Že jo, cizí neštěstí potěší, to tak jako funguje, ale ti rozumnější si z toho vezmou právě to, co jsi řekla. Přesně tady tohleto,
a mám, točil jsem nějaký podcast naživo, není to až tak úplně podstatný, ale potom za mnou přišli lidi a říkali všechno, o čem jste tu hodinu a půl mluvil, tak my jsme si prožívali, anebo teď prožíváme a vy jste to pomenoval a my teď víme, jak z toho ven. Mm-hmm. To je jenom potvrzení tvých slov. Hele, když jsem podnikatel, nebudu říkat začínající, jsem podnikatel konzerva, nikdy jsem nechtěl být na sítích, měl jsem svých dost zakázek, ale najednou ta doba se začala zrychlovat, začalo to covidem, no to začalo už dřív, ale spousta lidí šla do online právě z důvodu covidového a najednou tam byli jako na zívtrní, protože objevili něco, v čem se nedokázali zorientovat a teď se zeptám, co je důležitější na tom startu? Založit si jakoukoliv stránku, jakýkoliv profil, anebo si napřed vybudovat brand? A potom teprve zpíte. Já myslím, že to jde ruku v ruce. Ty, když si nezaložíš nějakou stránku, tak ty myslíš jako brand ještě předtím, že ty už jsi byl známý třeba v offlineu a vybudovat, vlastně začít budovat ty sítě. No pokud už jsi měl jméno a nějakou historii předtím, tak samozřejmě pro tebe bude mnohem snazší vybudovat ty sítě, protože pozveš svoje zákazníky a ti začnou sledovat na LinkedInu, na Facebooku, na Instagramu, záleží na tom, kam se rozhodneš jít. Ale myslím si, že když někdo se rozhodne vlastně začít budovat tu značku na těch sociálních sítích, tak pokud to dělá trpělivě, konzistentně a poctivě, tak dá se vybudovat ta značka docela jako rychle. Já nejsem zas tak dlouho v online, já jsem dlouho taky právě byla jakoby mimo, já jsem byla offline a já jsem vlastně v onlineu nějaký 4 roky. Ale tím, že jsem tak nějak asi jako docela rychle pochopila ty sociální sítě, jak fungujou, tak jsem pak dokázala hodně rychle vždycky vybudovat projekt, ať jsem založila Facebook. Já jsem teda jakoby specialista na Facebook. LinkedIn je zatím pro mě taková jako španělská vesnice a mám tam profil, chtěla bych se tam vrhnout, ale prostě pořád mě tam jako nějak nepouští. Takže nikdy jsem neměla problém na tom Facebooku vlastně jako vybudovat třeba novou facebookovou stránku a mít tam během chvilky sledující, mít ale i zároveň objednávky, protože to není jenom o číslech. Znám i facebookovou stránku, která má 30 000 sledujících, ale nejsou z toho žádný objednávky. A já jsem teďka po dlouhý době šla na Instagram a rostu tam hodně pomalinku. Oproti těm jiným tam rostu hodně pomalu. Ale na druhou stranu zase vidím, že mám ty výsledky, že mám z toho zákazníky a klienty, takže já nepotřebuju tam mít 10 000 jako sledujících, abych měla vlastně už reální peníze a reální výsledky. Takže ten brand jde podle mě ruku v ruce. Když se začne budovat na sociálních sítích, tak se prohloubí, protože ty jako offline si asi budoval v nějakým určitým okruhu. Jo, nejezdil si třeba po celé České republice, anebo to bylo hodně omezený, protože to zabírá spoustu času. Když jde člověk do onlineu, tak může oslovit Čechy, Slováky a dostaneš se vlastně do míst a k lidem, ke kterým by si se normálně nedostal. Nebo dostal, ale těžko. Děkuji za tu odpověď. Já teď to zkusím do toho tnout, do živýho. Takže já ve svém věku jsem se rozhodl, že půjdu do online prostoru, že si sám udělám profil, dám tam naprosto přiblblou fotku, kde stojím před nějakou prapodivnou stěnou, tvářit se tam jako debil, takhle jak dělám vedleta. A tu fotku tam dám jako svůj profil a řeknu, hele, podívejte se, já už jsem na onlineu. Nemůžu si tím zkazit ten první dojem lidí, který tu stránku navštívil, řeknu, hele, to je debil. Proto se ptám, jestli jako není lepší si napřed dát tu práci, neříkám vycizelovat, ale nechat si poradit. Poradit si dávit takovouhle fotku, buďte přirození, a tedy, to už je tvoje práce, a potom teprve to dát ven, než ty první amatérský pokusy, jo, kde se fotím naprosto hloupě a ta fotka může pokazit ten první dojem, protože ty sítě jsou strašně rychlí. Uh-huh. Lidi jsou rychlí, oni smrknou na fotku a řeknou, no tak tohle to. A víckrát o mě nezavadějí, i když tam potom budu mít sebelepší obsah, sebezajímavější, tak prostě už ví, že tady to není ten člověk, který ho zajímají. Nehrozí to nebezpečí, když takhle amatérsky do toho vtrhnu? Hele, já si myslím, že ne. Ono záleží taky od sítě. Pokud bys to udělal na LinkedInu, tak asi
to nebude úplně dobrý. Ale na Facebooku tam ty lidi až tak jako nekoukají a nehledě na to, ty si řekl, že ty sítě jsou rychlý, ale ty sítě hodně rychle zapomínají. Takže ty, když si tam dáš fotku a za týden si ji změníš, tak pokud jenom koukli na fotku a zahlídli jako, že nějaký Pavel Klein, oni za hodinu už neví, jak jsi se jmenoval, možná si budou pamatovat tu fotku, ale jakmile si změníš fotku za týden a už tam budeš vypadat jinak, tak prostě si to nespojí s tím tvým jménem a s tou starou fotkou. Mně se fakt teďka stalo na Facebooku shodou okolností, že v jedné skupině jsem komentovala nějaký příspěvek, odpovídala jsem tam paní a odpovídala jsem jí jako člověku, kterého jsem v životě neviděla, který byl pro mě cizí. A za dva dny jsem si psala s jinou kolegyní a když jsme se začali psát, tak mě v tu chvíli docvaklo, že vlastně ta paní, s kterou jsem si psala, je paní, s kterou já si nějaký možná už půl roku tykám, ale ona tím, jak se změnila tu fotku a já už koukám na fotky, protože už automaticky koukáš po fotkách, ne po jménech, tak já jsem si myslela, že to je cizí člověk, že to je nějaká nová jako žena, s kterou jsem si nikdy nepsala, takže to mě docela jako pobavilo a zase jsem se přesvědčila o tom, jak je hodně důležitý tu fotku neměnit až tak často na těch sociálních sítích, protože ta fotka je fakt něco, kdy ty lidi, kde se ti to tiskne do té paměti a ty už automaticky reaguješ na ty lidi podle těch fotek a nečteš vždycky to jméno, kdo tam vlastně píše ten komentář. Já právě na Facebooku nejsem zdatný a na Facebooku Facebook přiznávám je zrcadlo LinkedInu, takže my jsme LinkedInový projekt, Facebook je doopravdy jenom zrcadlo, já tam nekomentuji, ne že schválně, ale prostě no, ta síť není mně blízká. Jednak tam pravděpodobně je část mé cílové skupiny, pravděpodobně ano, ale pořád je pro mě ten LinkedIn stěžejní, takže to jsou dva úhly pohledu, který máme, ale mě teď napadlo, jak si říkala, že si poznala tu paní, myslela si, že to je druhá. Takhle se ti vlastně zdvojnásobil počet okamžitě, že jo? Myslíš jako na stránce? No ne, no tak jako byla jedna paní a najednou ta sama je tam dvakrát, no, jo, takže máš to. Dá se ale říct, akorát si myslím, že pro ní to muselo být divný, když jsem ji ještě před týdnem tykala, najednou jí píšu komentář a vykám jí tam, že se asi musela říkat, že jsem jako divná. Ale to si říká o mě spousta lidí a je mě to úplně jedno. Vrátím se k té sledovanosti. Lajků se člověk nenají. Zcela jednoznačně. Sleduji na LinkedIn, nebo sleduji na LinkedInu, na Facebooku fakt nevím. Že tam hodně lidí jede po té sledovanosti, po komentářích, ale nemyslím si, že by jim to tvořilo biznis. Posuzuju čistě amatérsky, laickým pohledem, že lidi, kteří jsou celý den na síti, okamžitě komentují, reagují a současně tvrdí, že mají spoustu zakázek a spoustu klientů a strašně moc práce a přijímají zakázky až za půl roku, tak mě to prostě nejde do sebe. Jak je možný, že jsou pořád na síti, ale přitom vlastně jsou s těmi svými klienty? Napadá mě jedině, že mají asistentku, která ovídá za ně, tím pádem na té síti nejsou oni. To by mohla být na cesta. Tím pádem nevím, jestli to trošku není jako podvod. Já třeba tohle nemám. Já mám akorát, že mi třeba asistentka vítá nový lidi v facebookové skupině, ale pak už na všechno odpovídám já sama. A zase záleží, no, jako určitě záleží na to, co odpovídá, třeba takový ty jako děkuju za komentář, nebo takový ty všeobecný odpovědi, které jsou nevypovídající, tak dejme tomu, to asistentka si jako dělat může. Já si myslím, že to je jakoby na každém tom jakoby podnikateli, jak k tomu přistoupí a jak to udělá. Je tam, já tam vidím i třetí cestu, že ten počet zakázek, o kterém hovoří, nebude pravdivý. To je třetí možná cesta, ale je to každého věc. Je to pravda, já jsem velkým vyznavačem svobody, ať si to každý dělá, jak chce, jenom jsem chtěl znát názor, jestli ten pohled to, ale načala si krásný téma. To je pravdivost, autenticita toho člověka, protože já se s těmi lidmi skontaktuji na LinkedInu, nebo oni mě kontaktují, a když se s některými potkám osobně, tak najednou zjistím, že to vůbec nejsou oni. Že texty píše copywriter, což jako neodsuzuju, komentuju a nejsou to oni, kteří na ty síti takhle vystupují. A je to pro mě zklamání, protože se mě snaží oslovovat jako člověka, se kterým by rádi spolupracovali, je to super, takže já si s nimi sjednám nějakou schůzku a nakonec se dozvím, že mě chtějí prodat kus zlata, stříbra, bitcoin, něco takového a pro mě je to ztráta času. Tam já vidím tu faleš. A já si myslím, že lidi na síti by měli být autentičtí. Nemůžu jim to nařídit, ale myslím si, že ta autenticita je důležitá, protože
potom se nemusím obávat, že přijdu do společnosti a lidi budou vyděšeni, že to vlastně je úplně někdo jiný, než koho třeba pozvali. Co ty na to? My máme hodně podobný názor a myslím si, že nejenom v biznisu, že vůbec člověk ve svém životě by měl být sám sebou, ať už v rodině, ať už právě v tom biznisu, protože ono se to potom stejně vždycky provalí a otočí se to proti tomu člověku. Já, když jsem chviličku si pohrávala s osobním rozvojem, tak jsem vlastně říkala, a vlastně to používám i teďka dost často, když někdo říká, no ale já nemůžu být jako sama sebou, a já říkám dobrý, takže před přítelem nebo před manželem si nějaká, před maminkou si nějaká, před kamarádkou si nějaká, a pak je docela průšvih, ne, když se všechny tři potkají v jedné místnosti a teďka ty máš se vlastně jako chovat ke každému nějak jinak, to jak to děláš. Takže a myslím si, že i v tom biznesu, že ty lidi prostě potom následně vycítí, že jsem jiný než to, co vlastně kážu, než o čem mluvím. No, že myslím si, že to je prostě, že to toho člověka potom ve finále doběhne, že jo, a nebejt autentický je vlastně ve své podstatě lhat, a pak jak si člověk má pamatovat, co komu řekl, kde co řekl, a já jsem měla klientku, a to nebylo jako, že by ona lhala, to rozhodně ne, ale ona vlastně mi řekla, že dává na sítě příspěvky takový, aby byly přijaty, aby ona byla přijata přes ty příspěvky, a já jsem se jí vlastně zeptala, jak se jako cítí, a ona říká úplně na hovno, žere mi to neskutečně energie, a já říkám, a stojí ti to za to? A ona nestojí. Říkám, no, tak tam konečně napiš přesně tak, jak to cítíš, jak to chceš, a vykašle se na to, jestli budou ty příspěvky přijaty. Ty vlastně ve svých podstatě chceš oslovit, který jsou oslovit ženy, které jsou jako ty, kteří jsou energetických nebo energických, chtějí si budovat nějak biznis, chtějí se sebe realizovat, ale ty jim tam dáváš vlastně půlku sebe, tím pádem si přitahuješ přesně jakoby jiný typ těch žen a pak si nespokojená, že se ti neozývají ty, který by si chtěla. Říkám, teď ty jim vlastně ve svým podstatě lžeš tím, že tam nedáš do sebe těch 100% a nedáš tam tu svoji energii. Veroniko, ty jsi zkrátka. No, říkám to o sobě. Ty jsi schopná těm lidem do očí říct, děláte to blbě. A nelíbí se to často. Jaká je odezva? Protože narazíš na egoistku, člověka, který je tak vysoko, že nevrhá ani vlastní stín. A ty i já mu musíme říct, hele, jako já musím používat, když dělám mentoring, jiný způsob. Já mu nemůžu říct, jste udělal strašnou chybu, to nejde. Já musím tou pozitivní cestou nebo pozitivně ho naladit, aby se mnou spolupracoval a dostal se z toho průseru, v jakým je osobním, aby ho vytáhl na tu pozitivitu. Nikoli mu vytýkat to, co mu vytýkají všichni, že ho zvoral z toho, podělal z toho, jo, letos nepojedeme na Bahamas, pojedeme na Mácháč, kvůli tobě seš neschopný blbec, a jo, tak já musím druhou cestu. Ale ty můžeš lidem vlastně říct, hele, doopravdy tudy cesta nevede a já jsem ta, která vám ukáže nejjednodušší způsob a nejrychlejší, jak dosáhnout úspěchu. Ono to zní jako kliše. Když někdo řekne, poradím vám, jak být úspěšný a bohatý, tak jako ten člověk by potom měl být extrémně bohatý, protože vlastně ten už nemusí nikomu radit, když to ví sám. No, já musím teda říct, a myslím si, že jsem na to jako docela hrdá, že lidi, kteří mě sledují a jdou se mnou další dobu, tak taková ta největší jako pro mě zpětná vazba je to, že oni říkají, že já neomáčku vatím, že jdu fakt jako rovnou k věci. A pokud já u toho klienta vidím, že je nějaká cesta a ta cesta se dá fakt zkrátit, protože já opravdu nemám ráda něco dělat zbytečně, zdlouhavě a tak dále, vidím ty jasný kroky, vidím tu cestu, dokážu ji fakt zkrátit, ale pokud ten klient potom následně, já mu řeknu, je potřeba udělat tohle a on týden nic, 14 dní, tak já se s ním rozloučím, protože já nechci pracovat s někým, kdo pak tvrdí, že nejsou výsledky, když já vím, že ty výsledky jakoby můžou být. Myslím si, že jsem o tom psala nedávno jako příspěvek, že jsem říkala, mě to pak ale nestojí ani za ty peníze, vzít si ty peníze, když ten člověk pak nemá výsledky, mě to ubíjí, mě samotnou prostě to bere energii a já nechci s takovýmhle člověkem pracovat. To radši si půjdu tam lehnout s knížkou k rybníku nebo prostě půjdu s malou někam a tak dále. Takže prostě já se s těmahle klientama následně jako rozloučím. Hele, ve s tebou rozhovor je strašně těžký, protože říkáš mé myšlenky. Já veřejně přiznávám to, co ty, že pro mě je důležitý úspěch mýho klienta a peníze, který mě za to dá.
Jedno bez druhého nemůže fungovat. Kdyby už mě bude jenom platit a nebude úspěšný, je rána pro mě, protože jsem to nedokázal. A obrácení, když bude jenom úspěšný a bude mě využívat zadarmo, tak je to taky rána pro moji peněženku, takže taky mě to nebaví. Jo? Takže ono to jsou ty nádoby. Jo? Takže ty kurzy asi nemáš, viď? Ono to vypadá, když jsme možná domluvení, ale my se vidíme prvně a mluvíme spolu prvně. Ale já třeba jsem si hodně řešila, protože já prodávám kurzy. A fakt jsem měla takový období, jakože mi vadilo, že ty lidi ten kurz si koupí a ani ho neotevřu. A říkám, ale já ten kurz netvořím proto, abyste si ho koupili. OK, mohla bych si říct, fajn, zaplatili jste mi, je mi to jedno, co jste s ním udělali, ale mě to prostě jedno není, já chci, abyste udělali ty výsledky. Tak pak jsem si to musela fakt jako i já v té hlavě srovnat a říkám, ale nemůžeš být za ně zodpovědná. Ty prostě víš, že když ten kurz projdou a dodrží ty kroky, co v tom kurzu jsou, máš zpětný vazby, že ty výsledky jsou, tak nemůžeš prostě jakoby u každého stát s bičíkem a říkat, otevři si ten kurz, udělej ty kroky. Nestačí jenom se podívat na ty videa. Jo, takže já fakt mám to, mě to mrzí, protože vím, že by měly ty biznesy úspěšnější, lepší, že by ty klienti se jim nestráceli na cestě někde v tom Facebooku, nepřicházeli by od ty klienty, ale bohužel, no, každý jsme zodpovědný za své podnikání sám. No, proto já na to jdu tou zkratkou, neprodávám kurzy, ale pracuju, jak říkáme Češi, face to face, pracuji s jednotlivci nebo maximálně se třemi lidmi, kde já potřebuji ten feedback. Mm-hmm. Protože já se na to připravuju obecně, na tu svoji práci, ale nemůžu se nikdy připravit na charakter vnímání těch lidí. A já si ho musím navnímat a pro mě je vlastně ten feedback okamžitý. Je to mimika, mm-hmm. je to vyjádření odporu, nesouhlasu, a tam já vlastně mám to ne zprostředkovaně, ale mám okamžitý výsledek a vím, že musím uhnout nebo to zkusit z jiné strany, vysvětlit pochopení. Takže proto já nejsem kurzový typ. Já nejsem přednášející typ, protože jako mluvit k mnoha lidem, kteří budou dělat takhle a nebudu reagovat a nebo budu pokládat na závěr pár otázek, pro mě není naplňující. Já potřebuji vidět okamžitý výsledek své práce a že jdu tím správným směrem. To je vlastně, u toho mentoringu je tohleto z mýho pohledu jedno z nejdůležitějších pravidel. Vlastně s tím klientem vidím ten jeho krok dopředu anebo krok dozadu. Můžu dělat tu okliku. Proto já nejsem kurzový typ a ani na kurzy nechodím, protože já strašně vyrušuju. Já jsem to jednou absolvoval a téměř jsem byl vykázán a termín bylo vráceno až na konci školního roku, protože jsem prostě nesouhlasil s tím přednášejícím, takže jsem se zařekl. Je obdivuhodný, že ty kurzy děláš, to jako je věc, kterou já bych nedokázal. Ale a už jsem taky to přehodnotila. Vlastně poslední rok, teďka 2022, já jsem začala dělat, říkám tomu, tréninky, protože jsem zjistila, že ty lidi, nebo aspoň moji lidi, sledující klienti, tak oni potřebují fakt říct jako každý den, co mají udělat. A to mi zafungovalo jako úplně nejlíp. A my jsme to teda tady nezmínili, ty jsem mluvil o tom, že dělám nebo že se věnuju automatizaci. Ale tím, že já jsem přes 20 let byla v multilevel marketingu a ten systém se mi líbí, ale vadí mi, jak ho tady lidi kazí, tak já jsem si vlastně dala za cíl učit lidi dělat MLM bez spamování, aby nechodili ty otravné zprávy, aby právě si s tou nedali schůzku a ne najednou si nezjistil, že ti chcou prodat zlato nebo nějaký vitamíny. Takže moji klienti jsou fakt jako z 90% lidi z multilevel marketingu. A teď ten trénink, byl 14-denní trénink, vlastně startovač a nakopávač vašeho multilevel marketingu a byly tam fakt jakoby konkrétní kroky, jak oni se mají prezentovat na sociálních sítích, aby si jich ty lidi všimli a aby si, když tak případně ty lidi, když je zaujmou, potom napsali oni sami, hele, mě zajímá, co děláš, já bych chtěl víc informací, chtěl bych ty produkty, chtěl bych se k tobě přidat. Takže ten trénink mi přišel a vidím, že fakt měli i výsledky, protože každý den dostali jeden jediný krátký úkol, který jim nezabral ani 5 minut, ale začaly být viděny těch sítí, začaly se jich ty lidi všímat, protože ty jsi řekl, ty lidi, někteří jsou na těch sociálních sítích od rána do večera, neustále odpovídají, ale no to není o tom sedět od rána do večera na sociálních sítích, tam opravdu, když to člověk umí a ví, jak na to, tak stačí tam být 5 minut ráno, dát příspěvek, pak možná odpovídat a tak dále. Rozhodně tam není potřeba sedět od rána do večera a neustále čekat na to, jestli někdo odepíše a rychle mu odepsat, protože přesně potřebuji dělat taky svoji práci, takže já odepisuji někdy třeba i za 2 dny, protože prostě jako nemám a nebo ani někdy třeba nechci, popravdě, jo. A když si to otevřu, tak na to zapomenu.
Takže to ani neotevřu tu zprávu, aby se mi prostě nestratila, abych ji tam viděla jako nepřečtenou. Protože v tuhle chvíli zrovna nemám čas to řešit. To je právě ono. Já teď jako nebudu tomu říkat osobní problém, ale já se dostanu na LinkedIn pozdě večer. Prostě nemám přes den čas. Když si mě platí klient, já nemůžu si s ním povídat a přitom být odpovídat na příspěvek, který ten den vydáme. Vydáme, já ho napíšu, Helenka ho vydá, to není žádné tajemství, technicky ho vydá, protože já jsem od rána u klienta, ale dostanu se tam třeba v 8, v 9, v 10 večer a teprve odpovídám na komentáře tomu. Je to pro mě poměrně vysilující, protože přece jenom jako v mém věku jo, se ještě do půlnoci věnovat síti není úplně ono. Někdy mě to tak pohltí, že jako, jo, je to zajímavá diskuze, ale někdy cítím už jenom takovou tu povinnost. Mm-hmm. Což já povinnost. Je to, z mého pohledu je to správně. Když mě někdo komentuje, tak abych já s ním komunikoval. Ano, to jako, ano, ale k tomu až večer. Jak to zkrátit? Jak to udělat, abych teď to přeženu, nebyl otrokem ty sítě, ty nucený komunikace, když zrovna nechci, protože já znovu opakuju, já jsem vyznavačem svobody a vlastně mě ta síť donutí, skončím v 8 hodin večer poslední sezení s klientem, v 9 hodin se dostanu na hotel, otvírám počítač a jedu další dvě hodiny na LinkedInu. Jak se tomu vyvarovat? Ukaž mi to zkrátku. Tak zrovna ty komentáře, tam se to zkrátka moc udělat nedá, že jo? Tam se nedají nastavit automatické odpovědi, ale já třeba neodpovídám úplně na všechno. Já si čtu ty komentáře, něco jenom volajkuju, protože když nemám k tomu co říct, tak to prostě jako nekomentuju. Jenom dám jako najevo, že jsem to četla a komentuju opravdu jenom to, kde mám potřebu komentovat. Protože tím, jak já jedu na Facebooku profil, facebookovou stránku, skupinu a ještě jsem potom ve skupině podnikatelek, tak bych fakt se z toho zbláznila. Ještě jedu Facebooky klientům, takže na profilu tam se mi dost často stane, že mám třeba jako 100 komentářů a to se nedá odpovídat na všechno, takže prostě neodpovídám na všechno. Jo, nejde to. Nejde to, tak nejsem sám, nejde to, takže děkuji, že nejsem sám. Nejde to a omezit, já třeba mě se ptala kamarádka, jaký sleduju jiný podnikatele a já říkám, já vlastně nikoho nesleduju, já nemám čas někoho sledovat. Prosím tě, jak jsi takhle chci podnikat v oboru, kde podniká milion lidí. Já mu chci nějakým způsobem poradit, aby byl úspěšný a hledám to klíčový na něm, jak ho dostat z té šedi, protože nejhorší je ten průměr. Nejhorší jsou ti nudní, šediví lidé, kteří opakují stále stejné fráze, a už mě to připomíná ty lidičky z call centra, že jo, který prostě to mají najetý a když člověk položí otázku nebo nedej bože vtip, tak to je úplná katastrofa, ale jak najdeš toho, ten point, ten bod toho člověka, aby byl jiný než ten šedivý průměr? Těžká otázka. Těžká otázka, ale už jenom, když se dostaneme k tomu, že začnou být sami sebou, oni začnou být jiný. Když se přestanou bát být sami sebou, postavit se za svoje názory, říkat svoje názory, říkat, co si myslí. A myslím si, že třeba tohle byl u mě ze začátku problém, že málo kdo to jako dokázal zkousnout. Že si lidi to brali osobně, ať to tak vůbec myšlený nebylo. Možná Helenka, jestli potom se k nám připojí, tak možná i dá jako zpětnou vazbu, že třeba v té skupině. A některý podnikatelky se mnou měla jako fakt problém, protože tím, jak já nejsem ta vomáčková, tak jsem jim vždycky rovnou řekla, hele, tady se ti ten zákazník zasekne, nepůjde dál, přicházíš vodní. Tady je tohle blbě nastavený. A prostě chtěla jsem jim pomoct, ale neumím to zabalovat do takových těch jako květnatých věcí, řečí. A bylo to takový jako honem, honem, honem. Jo, a ono to na některý mohlo působit, jako že jsem na ně hrdá, že jsem jako... No, že jsem prostě na ně, neumím jim to hezky jako zaobalit. Takže tohle byl trošičku jako problém, ale já to prostě jako nedělám, neumím a nebudu jim, já vždycky říkám, já vám nebudu mazat týden med kolem pusy a budu mít na vás ňuňuťuťu, abych vám v pátek mohla říct, že to prostě je blbě, když jste to v pondělí mohli upravit a udělat. Ale to potom svědčí o produktivitě, jo? Hold, jako ti, co tohle to nesnesou, tak je lépe s nimi nespolupracovat, protože potom je to jalová práce, já tomu říkám jalový výkon, který nás neuspokojuje. Helenko, máme dotaz?
Ano, máme dotaz, ale předtím ještě zareaguju na to, co Veronika říkala. Potvrzuju, že se potkáváme na Facebooku ve skupině. Já patřím k těm, kteří taky Veroniku poznávali postupně. A já si myslím, že je fajn, když ty jsi taková, jaká jsi, a ten, kdo tuto cestu potřebuje, ten si tě najde. Ten, kdo tuto cestu pro něho není přijatelná, tak stejně by šel jinam. Takže mě to vyhovuje a je mi to příjemné a mám ráda efektivitu. Takže potvrzuji, ano, Veronika je velmi stručná, ale efektivní. Tak a máme tady... A zrovna u Helenky bych řekla i taková jakože píchne a dokáže, aniž by to tušila, já nevím, jak to dělám, a to se mě spousta lidí jako ptá, jak to jako dělá, že vlastně nás dokážeš vyburcovat k něčemu, co jsme si mysleli, že v životě neuděláme. A já mám i pětidenní výzvu, vysíláme živě a tam přijdou lidi a říkají, v životě jsem si nemyslela, že spustím to tlačítko a začnou vysílat všichni v té výzvě ve svým podstatě. A s Helenkou to tenhle týden nebo minulý týden bylo vlastně podobně, když jsem jenom řekla, proč tam nemáš svoji fotku, proč nebuduješ svoji značku, a bylo krásný, že ona opravdu další fotka už byla s její fotkou, tak takovýhle lidi mám ráda, když prostě jako jdou do té akce. Protože ty jsi byla tak jako, to se nedalo odolat, jako ta charisma je tak silný. Tak jdeme k dotazům. Píše Standa Vavřík, moc zdraví oba dva a ptá se, máš, Veroniko, nějaké automatizační nástroje pro správu sociálních sítí? Pakliže ano, s jakým úspěchem vedeš automatizovanou komunikaci? V jakém online nástroji repasuješ úspěšné příspěvky? Kde se inspiruješ a lovíš úspěšné posty a strategie? Můžu to klidně číst postupně. První otázka byla tip na automatizační nástroje pro správu sociálních sítí. Mm-hmm. Já používám aplikaci nebo program SmartIQ, je to, překladu, je to chytřejší fronta, a ona umí publikovat na 5 sociálních sítí, je to Facebook, Instagram, LinkedIn, Pinterest, Twitter, a na Facebooku ještě umí Facebookovou stránku skupinu, na Instagramu novinka už umí plánovat Reelsy a má tam storyčka, to už je teda další dobu. A tohle je vlastně, já vždycky říkám, kdybych se měla vybrat jednu jedinou aplikaci, kterou budu používat ve svém podnikání, tak to bude právě SmartIQ. Úplně nevím, jestli bych se dokázala vzdát jako FOPy a tady těch věcí, které vystavují faktury, ale kdybych si fakt měla vybrat, tak to bude SmartIQ, protože, jak jsem řekla, já těch sociálních sítí spravuju víc a neumím si představit, že bych to měla dělat ručně a přemýšlet každý, nemám tady příspěvky. Tady na tomhle se mi líbí, že já na jednom místě naplánuju ten příspěvek na všechny sociální sítě a jenom určím, jestli to mají ve čtvrtek na LinkedIn, v pondělí na facebookovou stránku, v úterý na facebookovou skupinu, a můžu si potom s těmi časy jenom hejbat. Takže já nemusím přeplánovávat všechny příspěvky. Já mám třeba, řeknu si, že v pondělí, což se můžete podívat, tak každý pondělí je u mě inspirace od Veroniky a tam se snažím do toho, na tu moji facebookovou stránku, která je víceméně jinak o biznisu, tak dát něco ze svého života, co se mi stalo, nad čím jsem právě třeba, co se mi nepovedlo a tak dále. A to jde každý pondělí. A já bych se teďka rozhodla, a ty příspěvky já tam ale dávám, takže já sice píšu, ty se snažím psát každou neděli, ale jsou takový, kterých je mi líto, aby šli na tu sociální síť jenom jednou. Takže mě se pořád čtu, jsou v tom Instagramu, pardon, teď už jsem se namotala do těch aplikací na tom SmartIQ. A já když prostě nestihnu v neděli něco napsat, nebo se mi nechce, nebo jsem ten týden jako nemám pocit, že by tam bylo něco tak zajímavého, co by jsem chtěla sdílet, tak si projdu ty starší příspěvky a recykluju a dám znova příspěvek, který už byl předtím. Zrovna teďka v pondělí už byl příspěvek, který byl recyklovaný. A když bych se rozhodla, že tohle pondělí přesunu na středu, tak vlastně tím přesunutím v tom kalendáři na tu středu mě se vlastně přeplánuje všech 60 příspěvků, nebo kolik už jich tam mám, a nemusím každý ten příspěvek přeplánovat zvlášť. Takže tohle můžu udělat se všemi těmi sociálními sítěmi. Jo? Tohle bych chtěla jako asi ukázat. Já mám na to kurz, teď jsem i natáčela video, jak to vlastně vůbec v té aplikaci vypadá, aby si to lidi dokázali představit, protože pro mě je docela šokující, že spousta lidí nebo podnikatelů a firem, že vlastně jakoby tu automatizaci nemá a pořád plánují, buď to dělají asistentky, nebo si to dělají oni sami, a je to fakt velká ztráta času, zbytečná ztráta času. Pak byla otázka, kde beru inspiraci.
A já musím teda říct, že největší inspirací jsou pro mě klienti. Jsou to jejich dotazy, jsou to nějaké třeba chyby nebo mýty, na které narazíme na konzultacích a já si říkám, jo, tohle by bylo dobré, kdyby viděli ostatní. Takže pro mě fakt jako největší inspirací jsou klienti. Dělám hodně videonávody, protože se specializuju na Facebook a na Facebooku, jak je známo, ten se mění jak chameleon pomalu každý den. Teďka se změnila facebooková stránka design, takže mám zase co natáčet, takže pomáhám těm lidem na Facebooku, aby oni dlouho nehledali, kde se co přeplo, kde se co vypíná nebo nastavuje a tak dále. Teďka jsem na YouTube kanál dávala videonávod, jak se zbavit nebo jak si vypnout to označování všichni, kdyby vás to zajímalo, jestli vás to otravuje na Facebooku, tak to najdete na mém YouTube kanále. Všechny mé sociální sítě jsou pojmenovaný mým jménem, abyste mě lépe dohledali. A pokud vy nemáte, tak vám to doporučuju, protože si tím zase budujete svou značku a lidi vás nás dohledají. Takže inspirace určitě tam. No a pak vždycky říkám, že je dobrý mít třeba tematický dny, tím obcházíte i algoritmy těch sociálních sítí, protože třeba lidi u mě ví, že každou středu večer vysílám živě. Takže já už jim to ani nemusím připomínat, protože oni v 8 večer čekají, jestli bude živý vysílání, nebo oni většinou ví, protože my děláme i událost, posíláme e-maily, ale kdybych náhodou zapomněla tohle udělat, tak ty lidi ví, že ve středu je živý vysílání. No a v pátek, každý pátek vychází ten videonávod. Takže i přesto, že jim to Facebook třeba neukáže na té mojí facebookové stránce, tak oni si to prostě dohledají. V sobotu si vzpomenou, že byl pátek, že byl nějaký videonávod, že by jim to mohlo pomoci a dohledají si ten den a dohledají si tam to video. Takže třeba fakt jako určit si tematický dny a říct i lidem, tenhle den čekejte tohle, tenhle den čekejte tohle a tenhle tohleto. Je i pro ty lidi fajn a i pro vás. Já jsem si myslela, protože já jsem takový, vždycky říkám, jako neplánovací typ, já jsem hodně spontánní. A myslela jsem si, že když si takhle udělám ty tematické dny, že mě to bude hodně omezovat. Ale zjistila jsem, že naopak je to pro mě super, protože přesně vím, co potřebuju udělat, na který den a nemusím přemýšlet, co tam zase dám, co mám vymýšlet, mám tam dát citát, nebo to mám dát vtip, nebo co mám vlastně dělat. Takže mě to nakonec ve finále ještě zase ulehčilo tu práci. Pokud můžu, tak jenom doplňující otázku. Ty jsi říkala o tom, že když plánuješ příspěvek, že si vezmeš něco z historie, máš ty osobně nějakou hranici, že třeba vezmeš příspěvek, který je nejmíň 2 měsíce starý, nebo půl roku, nebo 2 týdny. To by mě zajímalo, ta časová hranice. Já dělám takové příspěvky, které jsou nadčasové, protože třeba jeden z těch tematických dnů byla business hantýrka. Teď jsem ji stáhla, nebo už před nějakou dobu jsem ji stáhla, protože potřebuji tomu udělat jiný obrázky, potřebuji si to hodit do svého nového designu. A třeba business hantýrka bude aktuální i za 5 let, pořád budou přicházet noví lidi a nebudou vidět, co to je mastermind, nebudou vidět, co to je landing page. A oni, zrovna třeba moji klienti jsou fakt vděční za to, že si pak nepřipadají jako hlupáci, když někde tohle čtou a neví, co to vlastně znamená. To samé ty videonávody, ten Facebook se mění hodně často, ale já to na tom YouTubeku nechávám. A pak když zjistím, že je vlastně jako neaktuální to video, tak ho akorát z toho SmartIQ vlastně odmažu a mezi tím už se mi tam nastřádali jiný videonávody, jiný vlastně ty návody, které jsou pořád aktuální. Jo, třeba takový dvoufázový ověření, to bych mohla asi publikovat co měsíc a pořád by to bylo aktuální, nebo to, že by měli mít lidi pojmenovaný Facebook jménem a příjmením, jinak o ten profil můžou přijít. Tak, teď jsem tu asi zůstala úplně sama. Ne, já jsem tady, já naslouchám, protože my vydáváme taky nebudeme tomu říkat kalendář, ale máme své témata, to znamená, že neděle jsou volnočasový. Začali jsme s tím na LinkedInu, neříkám, že jsme byli úplně první, ale zjistil jsem, že dost lidí to potom skopírovalo, což mě nevadí, protože to znamenalo, že to bylo úspěšný. A pak vydáváme v úterý a ve čtvrtek, takže tu časovou osu máme. Co se týče příspěvku, já to mám tak, že mám nějaký příspěvek, si napíšu kdykoliv mě to napadne. A potom přijde ten čas a je úplně něco jiného, tak sednu, napíšu ho, okamžitě ho posílám Helence a vydáme úplně něco jiného. Ale takhle se nám štosuje vlastně, jo, protože nějaká aktualita, myšlenka nebo nějaký nápad. Jo. A to je, v tom já vidím i v sobě tu spontánnost. Prostě teď mám tu chuť to těm lidem říct, že jsem tohleto zažil s klientem a je to teď aktuální a ten příspěvek, který byl předtím nachystaný, tak prostě necháme ležet. Jak ty
Jak velkým příznivcem seš toho odhalování vlastního soukromí? Protože Facebook je něco jiného, LinkedIn je něco jiného. Na LinkedInu se na to lidi zpočátku dívali tak jako skrze prsty, protože tam má být každý za toho boha, že jo, podnikatelského, který je absolutně bez chyb, nikdy žádnou chybu neudělal. A nebudu říkat, že jsme s tím začali my, to bych určitě jako lhal, ale přiznávám tam svoje chyby. Jo? Mm-hmm. Přiznávám, točím videa, který se, nebo jo, příspěvky, který se prostě se mě to nepovedlo. A jak dalece odhalovat svoje soukromí? Protože já ho nechci odhalovat to, že sedím v kavárně v tomhle městě. Fajn. Co z toho mám já? Nic. Jo? Že tam lidi vidí, že piju kávu, no dobrý. Jo? Mm-hmm. To je příspěvek z mýho pohledu, nic neříkající jalovej, jenom jako chytám lajky, ale nemá to žádnou přidanou hodnotu. Toto já nedělám. Já tam dávám, já pořád se snažím tam mít tu, buď to nejlépe vtip, anebo skutečný příběh, protože já pracuji se skutečnými příběhy, s reáliemi, tak tam dá ten příběh od toho klienta nebo příběh svůj. To znamená, točím one man show, je náš pracovní název, to jsou moje zkušenosti z podnikání a potom to, co já od těch klientů nasávám přesně tak jako ty, ale nechci odhalovat, kde jsem, co dělám, jo, teď zrovna, jo, mě to, pro mě není mi to vlastní, vadí mi to. Jak se na to děláš ty z pohledu facebookového mága? LinkedIn je asi trošku jiný, vy tam nemáte storyčka, že ne, a tyhle ty věci. Možná ano, nevím o nich. Jinak ještě než odpovím na tohle, mně se na LinkedIn, já vím, proč jako na ten LinkedIn se mi nechce. Právě proto, že mám pocit, že jsou tam ty škrobený lidi a že si tam budu muset hrát na něco jiného, než vlastně ve skutečnosti jsem. Ale musím říct, že tím, že jsem si prošla několika networkingama naživo, tak jsem pak zjistila, že to stejně úplně jako normální lidi. Takže si spíš říkám, proč si tam někdo má třeba potřebu jako hrát na něco víc, než vlastně ve skutečnosti je. Jo, takže já vím, proč na ten LinkedIn se mi jako nechce, proč tam mám takovou jako zeč. Z toho bych obavu vůbec neměl, protože ta škrobenost už je pryč. To je dobře. A jako samozřejmě jsou tam lidé, kteří bez photoshopové úpravy fotky nevydají vůbec nic, ale to říkám znovu, to je každýho věc, ale už ten prvek té lidskosti i té chybovosti tam já vnímám, jo? Takže není to už to, co bývalo dřív, dokonce někteří to kritizují, že to je čistě profesní síť a nepatří tam to, že já jsem na rybách, že jo? No? Ale já prostě v neděli vydám příspěvek, že jsem na rybách a jsou tam dva, tři dobrý záběry, ale tím končím. Jo? Ale neznamená to, že jsem zrovna v tu neděli na rybách. Protože jasně. Potom nikomu nic není. Mm-hmm. Na druhou stranu, k tomu podnikání patří i ten odpočinek. Já totiž shodou okolností jsem na LinkedInu zaznamenala příspěvek, kdy psala jedna paní, když nemůžeš, nepřidávej. A přesně tam psala o tom, jak měla furt pocit, že je nesmrtelná, že všechno zvládne, nepotřebuje odpočívat. A jestli koukáte, tak jí zdravím, protože to byl nádherný příspěvek, fakt inspirující, moc se mi líbil. A je to přesně o tom, ty potřebuješ žít na té ryby. K čemu bys byl klientům, když by si tam přišel unavený, vyfluslej, protože pracuješ 24/7. Jo, takže já si myslím, že to k tomu biznesu patří. A ukázat to, že opravdu jako člověk musí odpočívat, aby potom těm klientům mohl dát fakt jako 100% nebo 90%, rozhodně ne jako 25%, protože od rána do večera sedím jenom na furt jenom makám. To zase je to přetvářka, že pořád jenom makám a jsem dokonalý a skvělý. Takže to bych jenom řekla k tomu, že určitě jako nevidím nic proti tomu, proč tam nedat to, že jsi byl na rybách, ty si tam vyčistíš hlavu, myslím si, že, nebo aspoň já to tak mám, že když mám prostě klid a všichni to asi známe, že jo, sprcha, zuby a tak dále, tak tam mi přicházejí ty nejlepší nápady, jako nejlepší slogany, vymyslím klientům něco a já jim to i říkám na konzultaci, říkám, hele, teď to tady nebudu jako za sebe nutit, ono mě to napadne, až budu čistit si zuby, nebo až půjdu na procházku a nebudu nad tím chtít přemýšlet, tak ono mi to tam prostě naskočí samo a je to tak. Takže vůbec bych se toho nebála. A co se týče toho odhalování soukromí, já s tímhle problém nemám a já jsem docela jako hodně sdílná. A u nás právě na Facebooku jsou ty storyčka, kam prostě vyfotíš fotku, že jsi v kavárně a dáš to a já třeba dělám jenom to, že se třeba zeptám, už jste někdy byli v Krumlově, abych získala interakci těch lidí, protože ono i to hloupý kliknutí v tom storyčku prostě jako dělá tu interakci a zvyšuje to algoritmy. A hlavně ty storyčka fungují tak, že mají mnohem větší dosahy třeba na profilu, než klasický příspěvek, protože ty lidi
doba je rychlá, ty si to sám řekl, a oni ví, že v tom storíčku, který mám prostě pár sekund, tak oni, když si projedou ty storíčka, tak oni se dozví spoustu věcí za velmi krátkou dobu, takže ví, Hanka byla na dovolený, Petra se vdala, tato byla v nemocnici, tato byla tamhle, a vlastně oni fakt jako během 5 minut ví pomalu všechno o svých přátelích, když tady by si měli pročítat příspěvky na zdi, tak to nezvládnou za celý den. Takže ty storíčka na tom Facebooku jsou jako hodně úspěšný a zvlášť, když se tam ještě přidá třeba anketa a já zase třeba ty storíčka využívám i biznisově, že se těch lidí vyloženě ptám, spouštím kurz nebo bude trénink, chcete poslat více informací a použiju i to storíčko vlastně jako biznisově, abych se dozvěděla, kdo ty informace poslat chce. Já jenom než Helenka položí dotaz, to, o čem jsi mluvila 24/7 nebo 7/24, tak to jsem zrovna v úterý vydal příspěvek, kde o tom mluvím, takže si v podstatě ocitovala s velkou částou. Helenko, máme dotaz, předpokládám. Ano, přišel dotaz na mail a zároveň chci říct, pokud ještě někdo se chce zeptat, tak teď máte pár minut poslední možnost. Tady je dotaz od Lenky. Veroniko, jakou vidíte roli virtuálních asistentek ve správě sociálních sítí? Co doporučujete předávat a co už ne? Co už je podle vás příliš osobní? Mm-hmm. Tak, to si myslím, že záleží zase na každém podnikateli, co vlastně je ochotný tý podnikatelce vlastně jako předat. Ale shodli jsme se s Pavlem na tom, že ten klient, ta energie, prostě ty příspěvky, ty sociální sítě stojí na tom klientovi. A myslím si, nevím po jaký době, ta asistentka je schopná se nacítit na toho klienta, takže dokáže psát jeho slovy a dát tam tu jeho energii. Takže já asistentku mám, zatím ji teda mám jenom na zákaznickou podporu, protože ty sociální sítě, jak je mám automatizovaný, tak mi zas až tolik času jako nezaberou. Ale já kdybych teda si vzala někoho na správu těch sociálních sítí, tak bych rozhodně si ty příspěvky psala víceméně sama. Protože a i klientům, když mám ty klienty, říkám, já vám nemůžu psát i příspěvky, protože pak to bude psaný mojí řečí a vy mluvíte potom ve finále možná úplně jinak. Vy jste jemnější, vy jste klidnější, já jsem prostě rychlá, napíšu to napřímo, vy byste to nějak zaobalili. Takže správa sociálních sítí pro virtuální asistentky určitě ano. I zvažuju to, že bych udělala nějaký mentoring, ne kurz, na tohle je potřeba mentoring, abych vysvětlila těm virtuálním asistentkám, jak pracovat s těma sítěma, aby to mělo dosahy, co všechno ponastavovat, aby ten klient měl co nejlepší výsledky a nemusel třeba jste tolik dávat peněz do reklamy. Takže jako virtuální asistentky já je miluju. Já bez ludzky si neumím představit můj biznis, protože bych se zasekla na odpovídání v e-mailech a posílání přístupů do členských sekcí a opravování faktur, takže díky bohu za vás. A je to potom zase, je to fakt jakoby na tom klientovi, kam až je ochotné jakoby zajít v tom soukromí, jestli vám dá přístupy třeba i na profil, protože znám i podnikatele, kteří říkají, že nemají čas se věnovat ani svému profilu a že chtou, aby to tam frčelo, takže jsou ochotní dát třeba přístup i na osobní profil, což už mi přijde docela jako brutální, protože tam komunikuju pomalu i s rodinou a s kamarády ze školy a tak dále, takže to už mi přijde jako docela hustý, no. Ale proti gustu žádný disputa, no, ono se to pak jako, ale pozor na to, může se to vrátit v tom, že najednou, vy jste, ta asistentka něco napsala, ten asi nepředává každý písmenko tomu podnikateli a pak najednou může dojít k něčemu, no, teď já jsem ti to jako psala, a teď jsme si o tom mluvili, jsme o tom pod tímhle příspěvkem a ta podnikatelka nebude vůbec, nebo podnikatel vůbec vědět, která by je. Takže může to být dost ošemetný. Já si dovolím osobní zkušenost naprosto čerstvou ze včerejška. Měl jsem přednášku na univerzitě pro studenty a po té přednášce za mnou přišel člověk a říkal, no jsem rád, že vás poznávám, že mě sleduje na LinkedInu. Já jsem se přišel podívat, jestli jste to fakt vy. Jestli na ten LinkedInový svět, který vy prezentujete, nebo jak se prezentujete na LinkedInu, jestli jste to doopravdy vy. A jsem vděčný za to, že jo. Takže to potvrzuje přesně to, že já nemusím mít strach předstoupit před lidi a říct jsem to já, že jo. A na té přednášce tu jsem začal svoji negativní zkušenosti, kdy jsem řekl, u čeho jsem byl hůl. No? Takže ti lidi to najednou úplně jinak vnímají. Ale já bych ještě zkusil jednu věc, kterou máme bohu dík společnou, a to je pohled na marketing. Protože zrovna z toho včerejška, já už mám krátkodobou paměť teď,
po té přednášce za mnou přišli studenti s tím, že jsem vlastně ten marketing tak trošku odsoudil. Jo? Já jsem o tom mluvil, jak ti marketéři, jaký s nimi mám zkušenosti a co jim doporučím, na jakou marketingovou agenturu se obrátit, když chtějí to, říkám, ano, nasajte, vyzkoušejte, ale stejně je to o vás. To znamená, že váš ksicht je váš marketing. Vaše chování je váš marketing. Všechno ostatní je umělý. Naučte se to od nich, ale jděte svojí vlastní cestou, protože z mé osobní zkušenosti je to, co vás z té šedi vytáhne. Jste to vy jako osoba autentická a takto, když se nebudete prezentovat, když takto budete žít, tak to není vaše prezentace, je to váš život. A potom je to nejlepší marketing. Já jsem se to dočetl i na tvých webovkách, takže je zbytečný se ptát na tvůj názor, ale přesto doplň moje slova, prosím. Ano, ano, přesně. Já lidem říkám, že vy jste ten nejlepší marketingový nástroj. Prostě vybudovat si vztah a důvěru s těmi lidmi, pak nepotřebujete ve své podstatě ani žádný marketingový háčky, triky, tipy, protože ten člověk prostě vám věří, zná vás a koupí si od vás. A myslím si, že to znáš asi i ty. Já mám prostě klienty, kteří si koupí všechno. Ať vypustím do světa cokoliv, tak si prostě koupí všechno. Já jsem minulý jedný klient se ptal, říkám, Ježiši, ty jsi tak hodná, já vím, že mě miluješ, ale prosím tě, nekupuj si ty věci dvakrát, já ti pošlu peníze zpátky, ano? Takže oni už potom fakt jako, a to jsou úplně nejlepší klienti, že jo? A je to přesně i to pravidlo, že 20% klientů vám přináší 80% zisku, ale to jsou klienti, kteří se mnou jdou roky. A já někdy říkám, že nejsem úplně takový ten typický příklad toho, že toho prodejce, já totiž jako ty lidi nelámu, já je nechám. Já chci, aby byli oni spokojení a já prostě třeba nedělám, když mám mentoring, vím, kdo mě sleduje, vím, kdo prostě je v té mojí skupině, vím, kdo to objednal. Já třeba nedělám cally, stylem jako, hele, je to pro tebe vhodný, pojď do toho mentoringu, prostě já vím, že ti to pomůže, já je nechávám, ať se rozhodnou sami. Jo, nemám potřebu jim telefonovat a zkoušet na ně nějaký jako telefonní triky a přesvědčit je. Já radši budu mít v tom mentoringu 3 lidi, než 10, většinou ještě se mi to nestalo teda, ale protože prostě já si počkám, já jsem trpělivá, já vím, že ty lidi zrajou, já třeba to multilevel marketingu, když jsem jim vysvětlovala, že fakt jako nemůžete tlačit na lidi, aby se vám registrovali, když oni na to nejsou připraveni. A já jsem jim to vysvětlovala v porovnání s tím, že když je těhotná žena, tak nemůžu ženě v 5. měsíci chtít, aby porodila. Prostě to nejde. Není připravená, to dítě by nepřežilo, nemůže porodit. A to je přesně ten člověk na cestě k té registraci. On vás na těch sociálních sítích potká třeba fakt v tom 5. měsíci, když to jakoby připodobním, a vy jenom potřebujete, aby vás zaznamenal. A on vás sleduje dál a dál a vy těmi příspěvky potřebujete ho zaujmout, potřebujete si přitáhnout jeho pozornost a ve chvíli, kdy se dostane do fáze toho 9. měsíce toho porodu, to znamená, že něco už natolik štve, že prostě už v práci dál být nechce, pochopil, že ten multilevel marketing není tak špatný, jak si myslel, tak on sledoval vaši cestu, sledoval vás, získali jste si jeho důvěru, vybudovali jste si vztah a on v tu chvíli napíše, hele, já se chci přijat k tobě do biznesu, já to prostě s tobou chci zkusit, mě už to nebaví ten můj život. Jo, takže to je přesně o tom, jakoby bejt trpělivý. Jenomže ono problém je právě v tom, že v multilevelu marketingu ty lidi učí, zaregistruj se, všechny obvolej, všechny příbuzný, jsou ty produkty tak skvělý, že ti všichni urvou ruce a během týdne budeš mít prostě jako biznis, že už nebudeš muset chodit do práce. Ne, multilevel marketing pro Boha je v podnikání úplně stejně, jak které je to. Multilevel marketing je podnikání jako každý jiný. Je potřeba čas, je potřeba budovat vztahy, je potřeba budovat si značku a ne se schovávat za tu malou firmu. To taky je jedna z věcí, kterou nejčastěji jakoby chybujou, že se schovávají, že ta firma je tak skvělá a není vidět oni jako lídr. Jenomže ta firma je stejná pro všechny. Tam zase nemůžete se odlišit těmi produkty. Všechny jsou stejný. Nemůžete se odlišit marketingovým plánem v tom marketingu. Jediný, čím se můžete odlišit, jste vy sami. Takže musíte budovat svoji značku, svůj biznis. A ještě nejlépe, když si budete fakt jako svůj biznis a svůj značku, protože já jsem si taky myslela, když jsem dělala multilevel marketing, tak ten poslední, kde jsem byla úspěšná, tak jsem si říkala, že to, myslela jsem si, že to je prostě jako do konce života. Po 3 letech nebo po 4 jsem vyhořela a už jsem nedokázala naskočit zpátky.
Ale tím, že už tenkrát jsem si to fakt stavila jakoby na sobě, na svojí osobní značce, tak pak nebyl problém začít dělat něco jiného, protože ty lidi mě dál sledovali a chtěli být dál v té mojí energii. Takže já vím, že dneska, kdybych přestala dělat marketing a vymyslela si, že budu šít v oblečení, nemám strach, že bych neměla, jako, že bych neměla objednávky. Měla, já to vím. Jo, takže... No, pardon, že skáču do no, řeči. No, chtěla jsem říct, že to je přesně o té energii toho člověka, o těch vztazích, o tom, o té důvěře a potom ty lidi prostě chtějí být dál v té vaší energii a i když byste přesídlili úplně na jiný obor podnikání, tak velká část těch lidí vás prostě bude sledovat dál. Jaký je to pocit toho, ten bod zlomu, který ty lidi doufají a chtějí ho dosáhnout a ten bod zlomu se dá definovat chtít mít zákazníky a ty už jsi v bodu, kdy jsi chtěná zákazníky. Jaký je to pocit? Na tě se nikdy nepřemýšlela, ale je to super, určitě je to skvělý, když otevřeš e-mail a je tam pozvánka na rozhovor, je tam vlastně nabídka na to, jestli bys mentorovala nějaký tým, jestli bys přijala na školení a pak se ti tam sejdou třeba během dne jako dva klienti, kteří chtějí, aby se s nima spolupracovala, a ty si jenom říkáš, fajn, a vejde se mi to ještě do toho harmonogramu, chce se mi pracovat jakoby s tímhle člověkem, protože jednak musí vidět, že ten člověk se snaží a dělá nějaký pokroky, že to není jakoby moje energie vníveč, ale druhá věc, já ještě klienty vybírám tak, že potřebuji poznat jejich biznis a potřebuji za něho dát ruku do ohně. Nechci pomáhat nikomu, kde necítím, že je to úplně OK, že je to košer. Prostě dobře, vezmeme si teď časovou osu. Začátek tvého podnikání a jak je dlouhá ta část před tím zlomem chtít mít zákazníky a být chtěná? Protože spousta lidí je v té první etapě a pořád jako nevidí ten konec, kdy už vlastně sami jsou oslovováni. Zatím jsou pořád to, navolávají studený kontakty a dělají všechno pro to, aby byli to. Jak to bylo u tebe? Jak tu osu rozdělit? Třetina, dvě třetiny? Hele, tohle je u mě to je trošku úplně jako jinak specifický, protože... Proto se na to ptám. A tohle se mi bude hodně těžko odpovídat, jo, protože když jsem začala já s onlinem, jako opravdu, když bych vzala opravdu ty začátky na tom Facebooku a začala jsem tam budovat tenkrát tu MLM firmu a já jsem si říkala, tyjo, oni jdou získávat kontakty, takže já vůbec nemusím někoho otravovat, že ty lidi si píšou sami. Ale to fungovalo tenkrát, takže já jsem dávala inzeráty do skupinek. A vzhledem k tomu, že jsem asi už tenkrát měla nějaký cit pro to, jak napsat ten inzerát, jak vystihnout ten jejich problém, tak já jsem měla třeba za večer, já jsem dala inzerát do skupiny a měla jsem tam 100 zájemců o spolupráci nebo o informace. A z toho se mi pak třeba vyselektovalo 10 nebo 20 kontaktů, kteří chtěli pokračovat dál. Takže ano, musela jsem aktivně psát ty inzeráty, ale na druhou stranu prostě jsem těch kontaktů měla tolik, že jsem potom třeba týden nedělala vůbec, nedávala jsem inzeráty, protože jsem potřebovala zpracovat to, co jsem vlastně jakoby získala. Ale kdybych to měla převést jako fakt klasicky do onlineu, když teda 4 roky jsem v onlineu, to já to vůbec nedokážu jako asi zpátky odhadnout. No, protože furt je tam nějaký marketing, furt je tam něco, že jo, já jako... Nemám ani, mě to hlavně na těch sociálních sítích baví. Mě tam baví interakce s těmi lidmi a jsem vděčná za sociální sítě, protože jsem poznala spoustu úžasných lidí, který bych normálně nepotkala. Vlastně bych v životě neseděla, nebyly sociální sítě. Takže ono totiž pro mě je to takový, já nemůžu říct, kdy pracuju a kdy se bavím. Pro mě ten biznis můj je vlastně jako fakt jako zábava a mě to baví. A i učím klienty, aby vlastně k tomu přistupovali jako ke hře, kdy testují, co jim bude fungovat, co jim nebude fungovat, protože každý má ty klienty jiný, každý je jiný, takže je potřeba si i vůbec vlastně jako vyzkoušet, co bude fungovat. A teď nevím, jestli třeba u vás je, ale u nás se teďka objevila reklama, kde je napsáno, život je boj a my vám pomůžeme ho vyhrát, nebo něco takového. A já nemám ráda slovo boj. Oni to moji klienti docela rádi používají. Já říkám, no pokud je pro tebe kanva boj, tak vždycky budeš bojovat s těma příspěvkama. A já jsem si, teď když jsem byla na kosmetice, tak přesně, že jo, vypneš ten mozek a teď tam začneš rotovat, tak jsem si říkala, že napíšu příspěvek, aby lidi zaměnili ten boj za hru. Protože vlastně i ve hře jsou prohry, jsou překážky, jako v tom boji. Akorát, že tu hru si užíváme,
a hrajeme ji s radostí a předpokládáme, že ne, pokaždý to může být, ale ten boj tam předpokládáme, že to prostě bude pořád průser. Že to bude těžko, že tam budou víc překážek než ty radosti. A když k tomu začneme přistupovat jako ke hře, tak se tam promítne i ta radost, i začne z nás čišet i to, že vlastně jako nám nepotřebuju toho klienta, i když ho potřebuju, ale já jsem vždycky měla to, že jsem věřila, já říkám, že mám nadstandardní vztahy s vesmírem a vždycky jsem říkala, ono to nějak dopadne, ty peníze prostě přijdou, ono se to nějak vyvrbí a i kdyby to mělo být poslední den měsíci, ono to nějak dopadne. Vždycky to tak bylo. Takže já jsem vlastně nikdy jako nemám pocit, že bych někdy jako tlačila na pilu, protože prostě jsem si říkala, ono to nějak dopadne, ono to prostě jako půjde a věřím v to, co dělám, vím, že stavím pevný základy a ty se prostě nepostaví za týden. Ale teď mi to jenom připomnělo to, že včera jsem dávala příspěvek na Instagram. Berte ty sociální sítě tak, že ty příspěvky jsou sněhové vločky. Ta sněhová vločka nemá dlouhého trvání. Ta prostě zmizí. Tak jako příspěvek na LinkedInu, na Facebooku. Ukáže se na pár chvil, lidi to volajkou, komentují, pak to zmizí. Jenomže ty vločky se na sebe nalepují. A vznikne nejdřív malinká kulička, větší kulička a že pak velká koule, která prostě strhne lavinu. A vy úplně jako nedokážete odhadnout, kdy se už strhla ta lavina, protože vy furt nabolete ty vločky a najednou se to strhne a vy jenom koukáte, jako odkud se to najednou bere, když do téhle doby nic. Takže asi takhle bych to připodobnila, proto ti nedokážu říct, kdy jako se to zlomilo, protože prostě to se nedá říct. No ale já jsem si to teď načetl, jednak teda budu reagovat zpětně, protože kdo tlačí na pilu, se potí a je to cítit. Takže kdo tlačí na pilu moc, tak to je, má ten dlouhý úsek, než nastane ten bod zlomu, protože začne být vnímán negativně. U tebe z tvýho projevu tu časovou osu, řekla jsi jednu podstatnou věc, že práce je pro tebe zábava. Vzala jsi mi to z úst a je to neustálý vývoj, protože zábava je to, že nás to baví a současně pracujeme. Takže tam jsou splněny ty dva hlavní atributy, naše práce nás baví. A tak, jak si to popsala, tak já si troufám říct, že v té časové ose 10% bylo to nabírání, to dostávání se do toho a zbylých 90 už je to, že si začala být chtěna. Tak jsem tě odhad teď, ať vidím to poprvé, mluvíme tady spolu hodinku, ale tak si myslím, že to bylo, protože máš v sobě obrovskou energii, kterou ti lidi vnímají a ty mi nevnucuješ, ona jde přímo z tebe. A oni dobrovolně přijímají. A proto jsou ochotní přijmout i tu tvrdší, ten tvrdší přístup, protože jim jasně řekneš, nedělejte jalový výkon. Nedělejte tohleto zbytečně. Je to, a to je velká přidaná hodnota. Spousta lidí z naší branže se živí tím, že točí hodiny u těch klientů. Nevýhoda, troufám si říct, nevýhoda, tvoje i moje, je vysoká produktivita. Mít být produktivní, aby ten klient se rychle posouval, protože si můžu nabrat dalšího klienta, dalšího, a ne natahovat hodiny s jedním klientem a rozmazávat to a omáčkovat to a dlouho mít tu svíčkovou, než z toho udělám něco pořádného. Takže takhle jsem tě navnímal, nevím, jestli jsem se trefil, ale takový pocit s tebe mám, velmi příjemný. Děkuju za velmi příjemný rozhovor, sešlo to energii, já jsem si tady schválně ještě stišil zvuk, ale protože energie je takový krásný nával, že ty lidi, kteří si pustí tento rozhovor, kteří se podívají na tvůj web, podívají se na tvoje všechny kanály, všechno to spojí s tvojí osobou. A to je to, co tě dělá úspěšnou a to, co pomůže tvým klientům, aby úspěchu dosáhli. Jaká je hranice jejich úspěchu? Je jenom na nich. Někdo je úspěšný tím, že si vydělá nějakou korunu a někdo k tomu potřebuje i ten osobní zarostí učení a vlastně to budování té vlastní sebedůvěry. Děkuju moc. Já bych jenom poslední, asi bych řekla, protože ty jsi teďka tady zmínil úspěch a já bych sem jenom chtěla říct, ať na nás kouká kdokoliv, že myslím si, že je hodně důležitý, abyste si vydefinovali, co pro vás znamená úspěch a nenechali si ho vnutit někým jiným, protože pro někoho je úspěch mít super auto, mít Porsche, mít velký barák, chatu, lítat na dovolený, ale pro vás může být úspěch jenom to, že třeba nebudete muset chodit do práce do 5 do večera, nebo že budete moc, že nebudete vlastně chodit domů v 6, v 7 vám děti ulejhají do postele. Jo, nenechte si vlastně i
snížit svoji hodnotu, protože vy třeba nechcete to auto, nechcete dům. Já třeba neřídím, mám sice řidičák, ale neřídím, takže pro mě veškerý motivace může získat auto byly vždycky úplně jako planý. Takže tohle si myslím, že je i základ toho určit si, co vlastně pro mě znamená ten úspěch a nenechat se zblbnout někým jiným a neříkat si, hele, já ještě nemám to auto, já ještě nemám tohle a nevydělávám ten milion, protože ono je sice hezký, že někdo vydělává milion, ale už vám neřekne, že sedí 22 hodin nebo že maká 22 hodin a sotva 2 hodiny spí. Jo, takže neporovnávat se s někým jiným, sám si nějakým způsobem nastavit tu laťku a to, co pro vás je prostě jakoby úspěch. To si myslím, že je taky hodně důležitý. Děkuji za potvrzení mých slov, že každý má tu hranici úspěchu nějakým způsobem definovanou a je to vnitřní uspokojení, je to důležitý. Tak, a jestli k tomu potřebuji hmotné statky, ty si můžu nadefinovat. Mm-hmm. Mě paradoxně trošičku vadí takový ti motivátoři, stanovte si svůj cíl, toho se snažte dosáhnout, ale je to něco, co mě vnucují. Ale hele, jako doopravdy rozhovor s tebou je těžký vést, protože já s tebou souhlasím, takže já tam nemůžu najít nic, co bych vypíchnul, abychom se dostali do nějaký diskuze, do nějakého struktu. Takže za to ti děkuju, protože tohle to bylo příjemný pro mě, velmi příjemný a jsem rád, že existují lidi jako ty, a kteří smýšlí podobně jako já, protože kacířskou větu, kterou naštou spoustu lidí, jako já jako připouštím cizí názory, pokud jsou shodné s mými, že jo. Ale to samozřejmě přeháním. Ale tady tu shodu jako vidím velmi, velmi významnou. Děkuju moc krát, děkuju za příjemný strávený večer. Dopij si svůj čaj, já si dopiju svoji kávu a doufám, že se uvidíme při nějaké akci. Bylo mi potěšení. Já věřím, že taky. Moc děkuju a jenom bych chtěla říct, pokud byste mě chtěli kontaktovat, tak prosím na Facebooku, protože já na ten LinkedIn fakt chodím tak jednou za 14 dní. Pokusím se tam podívat, když Pavel říká, že už to tam není tak zkostnatělý, tak pokusím se tam zapojit a navnímat se na něj, ale pokud byste mě chtěli kontaktovat, tak fakt je lepší Facebook, protože tam byste čekali opravdu třeba 14 dní, než odpovím. Děkuju. A děkuju moc za krásný rozhovor. Já na závěr poděkuji všem, co nás sledují online nebo co si tento rozhovor stáhnou. Děkujeme, že nás sledujete. Jo, tyhle ty živý vysílání jsou právě postaveny na osobnostech, jako je Veronika, který jsou zajímavý. Takže věřím, že nás budete sledovat i dál a přeju vám všem krásný večer. Krásný večer, děkuju.